Lego minifigurky zase 27. série a my jdem na to. Já si jenom tady opřu kameru. Počkejte, aby držela. No dobrý, takže takhle. Takže jdem to otevřít. Máme tady toho, já vám to ukážu, ještě vysypu, ty kráso. To všude padá, no dobrý. Máme tady, já vám ukážu, až takhle se stavíme co nejrychlejší. Bum, bum. Tak. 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 Počkejte. Ono zase se dělá hrozně blbě. Krása, ty kráso. Takže to tam nedám, no to je jedno. Takhle. Takže tady toho s tím, s kočkou, s klubíčkem. Takže čau.